No? Bylo to tak, ne? Já si myslím, že ne. Já myslím, že jo. No, určitě ne. No. Já si myslím, že on viděl po tom druhém, protože mu začal tykat. Ale po mně určitě ne, si myslím. Myšan, co s tím mám dělat? Jítko, toto je pro toho krajčíka, jo? No. Je to, no? Je se panem, víš, že No. Myšan. Ty točí? No. Ty ho neruš. To už to stojí o tu sedne, ta baba. Ještě dlouho bude stát asi. Tři líně na jeden strom. Tam už to hlídá, aby ten strom neostříhal někdo jiný. Ten ho přivezl, no a ten teďkom stříhal. Ten si občas střihne. Teď ale zabral jako. Teď už asi v kuse 15 vteřin stříhá. Už 20. Počkej, ale to už za chvilku přestane. A ten furt tomu svačí. Hej. Vysmátý? Už počnul. A už Pověsil nůžky na plot. nůžky na plot a už má zarobené. No. A ten posvačit. Dneska to nebudeme přehánět, ale zítra zabereme. No, další práce se asi dneska už nedočkáme. Zítra tež musí něco stříhat, že? Ale tak těch 20 vteřin v kuse stříhání ho vyčerpalo. Silně. Ne, to nezačne robit. Ne. On si teď zajde do obchodu. No, teď nevím, jestli do Teska nebo do obchodku. Jestli kuřátko, anebo salátek. A to už jsem dával rukavice, tak to fakt nezabere.